Já vás zdravím. V dnešním videu bych vám velice rád ukázal, jakým jednoduchým způsobem se dá s pomocí vlastnoručně vyrobených přípravků vyrobit pěkné přihrádky do zásuvky, do kuchyně na třídění jednotlivých nástrojů nebo příborů a tady dalších pomůcek používaných v kuchyni. Před časem jsem manželce vyrobil vlastně takové malé pořadače na příbory. Ale protože všechny ostatní věci nám tam v té zásuvce lítají, když se otevře, tak jsem si změřil další rozměry a vlastně zaplním tu zásuvku, aby nebyla možnost samovolného pohybu uložených věcí v té zásuvce. Co budu potřebovat? Všichni, kdo sledujete americké videa, tak určitě znáte tady tento přípravek. V angličtině se mu říká cross cutlet a v češtině volně přeložené by to bylo něco jako přípravek na příčné řezání. Používá se u malých pilek, které mají vodící drážky. V Evropě těchto pilek moc není. Já jsem tuto pilu získal od jednoho pána, který se vrátil z Ameriky a chtěl tady podnikat, ale zjistil, že to nemá smysl, tak se vrátil zpátky do Ameriky, ale ta pila tu zůstala a já jsem využil té příležitosti a koupil jsem ji. Je to 4 roky stará pila firmy Jet a jsem s ní velice spokojený, slouží bezvadně a myslím si, že na takové moje práce v garáži je úplně ideální, protože nezabírá moc místa, ale přitom se dá s ní řezat vlastně na šířku až nějaký 1,10 m. Tento přípravek jsem si vyrobil, to je úplně ta nejzákladnější verze. Přiznám se, že jsem se inspiroval od jednoho Kanaďana, který se jmenuje Matthias Vandel. Určitě ho spoustu z vás zná. A vlastně při výrobě tady těchto pořadačů budu používat vlastně dva přípravky od něho a tím je tady tento přípravek na příčné řezání a potom to, co vidíte tady, tak je vlastně přípravek na výrobu přímých nebo rovných ozubů, na které budu spojovat potom rohy tady těchto krabiček. Tak, ještě k tomu přípravku. Okopíroval jsem v podstatě řešení od Matiase, protože se mně strašně líbilo, jak je to kompaktní a přitom je to vlastně víceúčelové. Tady mě ještě chybí dodělat nějaký dorazový patlík, který by byl jednoduše přestavitelný. Ale líbí se mi, že vlastně můžu na malé věci použít pilu, která je uprostřed tady toho přípravku a jednoduchým otočením vlastně získám větší plochu na jednu stranu od kotouče. Takže je možný řezat i vlastně s tímto přípravkem při naklopení kotouče, což je kolikrát velká výhoda. Jo, takže v tuto chvíli ale budu používat toto provedení a ukážu vám, jak to funguje. Tady mám jednotlivé rozměry a pustím se do toho. Laťky, z kterých to budu vyrábět, jsou vlastně laťky nařezané ze spárovky sibirského modřinu, která mě zůstala při výrobě kuchyně. A nařezal jsem to na ploušku nějakých 6 mm. 6 mm na 4 cm. Tak, jdeme na to. Takže budu vyrábět vlastně 3 krabičky, takže tady mám na to připravený materiál a ta největší z nich bude sloužit na veliké kuchyňské nože japonské, ke kterým budu ještě vyrábět nové střenky, protože ty původní jsou plastové a už jsou ošoupané, nelíbí se mi, takže bych chtěl udělat pěkné dřevěné, možná ořechové, ještě nevím. Druhá krabička bude takováto. A třetí je nejmenší a to je vlastně stejná šířka jako toto, ale je trošičku kratší. Takže v tuto chvíli už tento přípravek nebudu potřebovat, takže ho vrátím zpátky na své místo. A místo něj vytáhnu jiný nástroj, jiný přípravek a tím je přípravek na výrobu přímých ozubů. Takže
Všem, kdo znáte videa od Matiase Vandela, nemusím tento přípravek asi představovat. V podstatě stejně jako další výrobky nebo přípravky, řekněme vynálezy od Matiase, podle něj tady tento přípravek skopírovala celá řada lidí po celém světě. Matias má na svých stránkách vlastně ke stažení plány na výrobu jednotlivých jeho výrobků nebo nástrojů, nářadí. Já se přiznám, že jsem ty plány nevyužil a v podstatě jsem si vyrobil tento přípravek pouze podle jeho videí a toho, co jsem vlastně viděl na těch jeho stránkách, tak jsem si ho upravil podle sebe, tak aby mi to vyhovovalo. A musím říct, že teda funguje bezvadně. A abych nějakým způsobem popsal princip tady toho přípravku, funguje to takovým stylem, že v podstatě díky vypočítání poměru vlastně otáčení ozubených kol dochází k posunu vlastně upnutých dílců o přesně danou stanovenou vzdálenost. Ta vzdálenost je vlastně násobkem tloušťky pilového kotouče, který se používá v pile. Je v podstatě úplně jedno, jak je ten kotouč silný, může tam být klidně po desetině různá šířka a vždycky se dá spočítat prostě tak, aby to přesně pasovalo ty ozuby. Dokonce jsem schopný ty ozuby udělat o kousíček, klidně jednu desetinu prostě volnější, aby mě tam šlo víc lepidla, o desetinu míň. Jo, dá se to jednoduše spočítat a prostě není vůbec žádný problém v tom, že má někdo silnější kotouč nebo má někdo tenčí kotouč. Já jsem si vlastně ozubené převody navolil podle mého kotouče, který má 2,5 mm a od toho se odvíjí vlastně použití 12 zubového kola na hlavní jak kdyby zavitové tyči a 40 zubového kola, který otáčením vlastně jedné otočky 40 zubů v poměru ku 12 otáčkám se mi posune dílec vlastně přesně o 5 mm, to znamená, že vlastně já když zaříznu, tak o 5 mm se mi posune a vychází mi přesná mezera 2,5 mm, která vlastně slouží k zapasování toho protějšího zubu v tom rohovém spoji. To vám ukážu později. Tak, vrátím se do výchozí polohy. Výchozí pozice v podstatě vychází z tady z této boční stěny přípravku, která kopíruje boční hranu kotouče. Jo, takže když vlastně bych teďka přejel, tak jedu těsně kolem upnutých dílců. Když chci, mám víc krabiček nebo víc rozměrů, které v podstatě budu spojovat na stejný spoj, tak není vůbec žádný problém vlastně frezovat nebo řezat všechno zaraz. V první řadě si musím nastavit jako kdyby hloubku těch ozubů a to funguje takovým způsobem, že si vezmu jednotlivý dílec a položím ho do přípravku a na pile si stáhnu pilový kotouč do výšky tady tohoto dílce. Já vždycky, když dělám tady tyto ozuby, tak si nechávám jak kdyby 1 mm navíc, abych při tom stažení těch ozubů mě ty ozuby malinko o půl mm v každém rohu trčely, abych mohl je jednoduše obrousit, abych nemusel brousit celou plochu. Jak kdyby toho boku té krabičky. Takže nastavím si to tak, aby mě o malinko ty zuby trčely přes. Opravdu jenom stačí tak půl mm. Dotáhnu pilový kotouč a pozbírám si od každého vždycky dva stejné rozměry z každé krabičky, protože tady na těchto dílcích bude vlastně ten spoj vždycky stejný. Jednoduše je poskládám tak, abych je měl srovnané do plochy a vložím je do přípravku. No to vypadá složitě, ale ve skutečnosti je to opravdu velice jednoduché. Dají se s tím dělat i velice malé dílce, ale chce si to u mě trošku poradit, pokud ten dílec opravdu hodně malý, tak si ho nadstavím, abych byl schopný vlastně to dotáhnout. A taky je dobrý ze zadu podložit jeden navíc, aby nedocházelo vlastně vyštípnutí vláken ze zadu. Takže vlastně to teďka tady pěkně srovnám. Zapomněl jsem si vzít svěrku truhlářskou, takže si ji vezmu. Pomocí svěrky zase přes nějakou podložku
si všechny dílce dotáhnu. Mám je srovnané. Dotáhnu je do přípravku a můžu v podstatě začít s výrobou ozubů. Takže otočím jako kdyby o polovinu otáčky a tím pádem se dostávám na první pozici. Takto jednoduchým způsobem vlastně mám okamžitě během chvilky vyrobené jednu část spoje na všechny tři krabičky. Jo, teď kdybych to chtěl zkusit spojit, tak samozřejmě není problém. Jenom s tím, že vlastně je to teďka posunuté o tu jednu vlastně šířku toho ozubu, proto teďka musím vlastně vytvořit jako kdyby protikusy, které mě budou potom do sebe pěkně zapadat. Takže jestli jste si všimli, tak já jsem při tom prvním řezání vlastně otočil tím kolem o jednu polovinu a pak jsem vždycky otáčel o celou. To znamená, že jsem se kdyby posunul o 2,5 mm dolů, ale v tuto chvíli budu pokračovat vlastně na zubu číslo 1. To znamená, že když se vrátím do výchozí polovinu, což je tady, a začínám teďka na zubu číslo 1 a tím pádem by měla krabička být pěkně v rovině. Takže vezmu si teďka ty druhé strany těch krabiček, vložím do přípravku, zarovnám od spodu, ještě si ale vezmu druhý kousek, který to podložím, aby mě nedocházelo ke štípání, když stáhnu si to pěkně k sobě a můžu pokračovat. Takže jak můžete vidět, v tuto chvíli mám vyrobené vlastně všechny dílce na výrobu krabičky, kromě dna, které budu dělat vlastně z 4 mm překližky. Takhle krásně, jednoduše a rychle se dají vyrobit přímé ozuby s pomocí díky vlastně tady tomu skvělému vynálezu od Matiase. Tady můžete vidět vlastně, ten pohyb je přenášený s pomocí těchto dvou kol na závitovou tyč průměru 10 mm, která má přesné stoupání vlastně na jeden závit 1,5 mm. To znamená, že vlastně díky tady tomu jednoduchému výpočtu, kdy můžu počítat s tím, že jedna otočka vlastně té 12 zubového kola mi udělá 1,5 mm a když to vlastně převedu k poměru těm 40 zubům, které mám na velikém kole, tak mi to vlastně přesně dá těch 2,5 mm, jako kdyby půl otočky těch 20 zubů ku 12 mi dá vlastně 2,5 mm. To znamená, že když ty ozuby mám moc těsné, tak vím, že mám vždycky na té otočce přidat třeba 3 zuby a v podstatě mi to dá nějakou desetinku prostě navíc na té volnosti těch ozubů. Jo, funguje to opravdu, chce to se jenom do toho dostat a vlastně si to v praxi vyzkoušet a potom člověk hnedka vidí, že není vůbec žádný problém. Já v podstatě používám jenom jedno tady to kolo 40-zubové, kterým jsem schopný dělat několik typů těch ozubů a měl jsem tady někde vzorek, tady to mám. Takže v podstatě násobením těch otoček na tom kole jsem schopný dělat jak vlastně tenké ozuby,
tak zdvojené 5 mm, 7,5 mm a nebo centimetrové, takže v podstatě pro moje účely to funguje úplně suprovně. Takže já už jsem řekl, v tomto místě zásuvky vepředu mám malé krabičky na příbory a vlastně tímto pěkně vymezím celý prostor té zásuvky. Tady ještě udělám vlastně příčky na vkládání nožů. Tady je potom nějaký otvírák na konzervy, šufánky, různé věci na smažení, nástroje, co se používají a tak dále. Tak. Takže teďka zbývá jenom to slepit a dát tam dna. Takže po té, co jsem krabičky slepil, tak zbývá vlastně obrousit obvodovou stranu krabičky, zkosit spodní hranu a vyrovnat vlastně, zarovnat a obrousit horní hrany a všechno trošičku obrousit brusným papírem. Stejně jako u předchozích krabiček, tak i tady těch bych rád zkosil spodní hranu. U dna, na což používám s oblíbou tady tento hrdlíček. A výsledek vypadá nějak takto. Zkosená hrana u dna. Jak můžete vidět, tak krabičky už mám dopasované do zásuvky a poslední věc, která zbývá, je jejich dokončení. Jako povrchovou úpravu použiju můj oblíbený olej nebo směs tří olejů, kterou často používám a kterou nazývám balzám na dřevo. Tady tuto směs jsem se naučil používat ze serveru Cesta dřeva, kde byl popsaný vlastně postup na míchání. Jedná se vlastně o směs tří olejů a je tam vlastně lněný olej, světlicový olej a pomerančový olej v poměru 10:1 a 0,5. Krásně se s ním zvýrazní barva dřeva, kresba a olej příjemně voní po pomerančích. Takže jak můžete vidět, krabičky už mám dokončené a mám je dopasované do kuchyňské zásuvky, kterou jsem si přinesl sem do garáže, abych to mohl dopasovat. Jak můžete vidět, uprostřed zásuvky jsem navrtal řadu 30 mm otvorů, to je z toho důvodu, že nad touto zásuvkou nebo v místě nad touto zásuvkou v kuchyňské desce máme zabudovanou indukční varnou desku, která vlastně má zespodu ventilátor, který si nasává ochlazovací vzduch při použití té varné nebo indukční desky a správně by tady dopředu měla být centimetrová mezera, která umožňuje vlastně proudění toho ochlazovaného vzduchu. My tady tu mezeru nemáme, ale na druhou stranu pod touto zásuvkou už není žádná skříňka, tak jsem chtěl vlastně zlepšit možnosti chlazení té indukční desky tím způsobem, že jsem navrtal tady tu řadu otvorů a vlastně ten vzduch umožňuje proudit aspoň tady tímto způsobem. Vzadu je místa dost, ze spodu vlastně taky, takže by to mělo fungovat. Tady jsem ještě před tu řadu otvorů upevnil lištu, která mě vlastně zabraňuje pohybu těchto malých krabiček dopředu dozadu a v podstatě i tak je možné jednotlivé krabičky vyndat kvůli úklidu. Pro tady ty malé krabičky si chci ještě vyrobit vlastně přenosný držák, který budu používat při nějakém grilování třeba na terase, kdy si můžu naskládat jednotlivé krabičky na ten držák a odnést si to třeba na terasu k použití tam. V podstatě to je vlastně všechno, co jsem vám chtěl ukázat ohledně použití. Chtěl jsem využít hlavně toho, že jsem chtěl udělat ty krabičky, chtěl jsem vám ukázat použití Matiasova přípravku Box Joint Jig, neboli přípravek na přímé ozuby. A v podstatě jednoduchým způsobem je možné díky tomu přípravku vlastně vyrobit krabičky na cokoliv, ať už to do kuchyně, nebo na šroubky, na nářadí, nebo na ukládání věcí do komory a tak dále. Vypadá to velice pěkně, ten spoj, a myslím si, že
Díky tomu přípravku je jeho výroba velice rychlá a jednoduchá. Pokud se vám moje video líbilo, budu velice rád, když mě necháte nějaký komentář nebo začnete odebírat můj kanál. A pokud se vám všeobecně líbí videa o truhlařině, tak bych vám velice rád doporučil kanál mého kolegy Zdeňka Mařase, který taky začal točit videa o truhlařině. A odkaz na jeho kanál najdete pod tímto videem v popisku. V současné době tam má vlastně už teďka, myslím, třetí díl nebo druhý díl videotutoriálu o použití programu SketchUp. SketchUp je velice jednoduchý, intuitivní kreslící nástroj, jak ve 3D, tak ve 2D kreslení, který já velice rád používám. Řada lidí se mě ptala vlastně, v čem kreslím své projekty, jak už to byl celý náš dům, anebo vlastně truhlářské projekty. Takže já používám SketchUp, který je zdarma ke stažení a díky tomu vlastně těmto videotutoriálům, které tam má Zdeněk, nebude problém pro vás vlastně začít s tímto programem a uvidíte sami, že je to velice jednoduché a velice dobře se tento program používá. Takže doporučuji zhlédnout tady tyto tutoriály, které v češtině moc není a myslím si, že pro začátek je to výborná věc. Takže já vám v tuto chvíli děkuji za pozornost a těším se na setkání u dalšího videa. Ahoj!